traktory ustartovat, pojďte to slalomské paníka, o kterých jsem říkal, že se budou ještě hodit. Samozřejmě za schozený balík trestní bod. Přejet oběma kolama. Poprchně převezete kelímek s vodou z jedné židle na druhou. Odpojí. A kola, přední kola musí být zase na té bílé čáře. A zase zpátky do cíle kolové. Takže si to teď zopakujeme. Po startu se pojede slalom, pak se přejede oběma kolama po prvně. No a já jen dodám, že ten předjezdo, který je, tak to byl loňský vítěz celého toho traktůrkového klání. Takže pro vás ostatní máte velice usnadněnou pozici, protože loňský vítěz nejede. A my už tady mezi tím máme na startu prvního závodníka, který, jak tak koukám, si vede poměrně slušně. Zatím bych řekl, že bez ztráty kytičky s povinným smykem a zahrabáním uvozu. Ať je to traktor s růstem malý, silu má dostatečnou. A teď slalom a zpátky do cíle. Tady na úplně poslední slalomové brance byl poměrně jistější a pomalejší. Prchno zvládnul taky bravurně a teďka převest. Najel si poměrně daleko. Máme ohýšek pro tenhle ten stroj, který se je. Tak a na startu máme třetího účastníka, to je ještě větší stroj. A jak známe, ale to ten se do toho pustil s barvou. Jeden balík dole. A ten to bere smíkem. Druhý naštěstí vydržel před prchno, dvěma to se podařilo.
Tak pro něj zapřáhnout a popotáhnout ten vůz asi nebude žádný problém. No a zase slalom. Vyběžný zametaný vytěžující. A zase ten zametaný vytěžující. No a vypadá, že tady máme úplně nejmladšího účastníka s nějakým ekostrojem. To vypadá, že je úplně na elektriku. No, slalomu nedělá absolutně žádný problém. Teďka přeje. Prkno, bez problému. Převeze si kelímek s vodou, naprosto bez problému. No a teďka bude oříšet ten vůz. Já pak to jenom provede s vozem. A traktor opravdu ten vůz uleze. I tenhle ten mini traktůrek, spíš dětská hračka. Takže super, a upaluj zase slalomem do cíle. Super jízda, chlape. Kuň se jmenuje Jirka. Poradil. No taky jste si to mohli odmíst do cíle.
neváhejte a dostavte se na guláš nebo jakýkoliv jiný jídlo. Jen upozorním, že guláše jsou poslední 3 porce. No a teď už vidíte, že na startu je, že na trati vlastně má. Aha. A s tím salonem se bere poměrně obstojně. Až vlastně na poslední prance.
Tak. Nikdo nechodí, tak já si jdu koupit los. Máte výherní? Jo, teď už jsou jenom výherní. Takže kdo chcete ještě losy, jsou tady už teďka jenom výherní, jo? Ty nevýherní už jsou prodaný, teďka už jsou ty, co vyhrávají. Jde. Takže poslední výherní losy. Já myslím si, že soutěž traktorů se nám asi chvíli ke konci. Kde jsou ty losy? Tamhle. Já se jdu podívat ke stánku žiry, kolik nám tady ještě zbývá závodníků. A právě tenhle předposlední závodník tady má svůj fan klub. A je to na něm znát, je napuzený. Pustil se do toho s vervou jen, aby nedošlo k chybě. Tenhle závodník používá zastrašovací manévry, ale už je pozdě. Tak ne. Takže, ano, naskočíme to znova, už jsem tady chtěl poprosit paní Jirku. No ale já, když se tady tak dívám do průběžných výsledků, tak budeme mít asi překvapivého vítěze. Nejen zbarvením, ale i efekty je tenhle ten traktor vojenský. No a poslední závodník se nám blíží do cíle.